nic? Tohle z té hra je pro mikinu. Mikiny, BTS, všechno to nejdřív projdeme, Vicky, jo? Tady takhle na kraji to bude asi nejdražší. To tady šílený, samé ty podraje. Dneska jsme se vydali do Korean Townu tady v Tokiu, který je teda převážně zaměřený pro vikingu, protože jako jo, asi když uvidím někde Park Sojourn, tak si určitě od něj něco koupím, ale že bych ulítávala na BTSkách a podobně, to ne. Ale dokážu to ocenit, takže my jsme tady teďka kousek o Shinokubo Station, vlastně i kousek od našeho bydliště, což zase potvrzuje to, že jsme fakt dobře ubytovaný. No a tady to projdeme, možná jdeme něco k snědku korejskýho dneska a máme co dělat. Začali jsme docela pozdě, ještě se tam je třeští hlava. Ha, teď jsme to možná hodně přešli. Vracíme se do centra víc, aby jsme prošli všechny patra všech možných merchů. Jo a máme ještě, bacha, Starbucks sakurovej jsem si koupila, že to ochutnám, protože všechny kafe nepiju, ale tohle z toho musím ochutnat. Ochutnávka. Zase na mě bylo želé. Budu dávat do kafe želé. To jo, už je to želé. Je to kafe, sladký. Necítím v tom sakuru. Co to má být želé? Budu dávat do kafe želé. Našla jsem si kalendář. Tohle se nemusím mít. Já se ho fakt asi koupím. Protože to fakt musím. To musím. Jako Park Sojourn. OK, taky tady placku si koupím. Dobře. Jako většinu lidí neznám, ale jakmile uvidím Park Sojourna, tak asi neodolám. Tak toho znáš. Hej, tady toho znám, ten dělá něco v Gangnam Beauty, ne? No, my ID je Astra. Is... Jo. Chaungbom. Tady je spousta s barevnýma vlasama, tohle to je... To jsou BTS. A... To je duha. Tady to celý, tady to. Jsou BTS, tohle celý. Jdou v barvě duhy, nebo pastelky, pastelový barvy berou. Ježišmarja, no, holky mě nezajímají. Bože, já tady je goblin, bože. Jako masakr, nebo byste mě představu, jo. Hrajou tady korejský samozřejmě nějaký popový písně. Gumu, kdybyste si chtěli vygumovat s BTSkem. Tady kdybyste si chtěli nalajnovat rovno pěšky, tak můžete s členkami Twice, nebo tak. Fotky. Přívěsky, samozřejmě plakáty, oh bože, propisky, vybavení penálu. Už jsou tak krásný powerbanky, ty bych si koupila, aniž bych věděla, že to je BTS merch teda. Ale jako hustý. Masky, korejský. Oh. OK, jsme v dalším krámě, tady jsou nějaký věci na kliky. Tady potom trička. Mávátka jsem tady viděla. Jo, mávátka, taky úplně super. Oh, ale vidím tady zatím jenom BTSka, hlavně BTSka a Twice. Samozřejmě hromada CDček. Když nevím, kde bych se v dnešní době přehrávala, ale je tu i hromada CDček. Ale bez obalu, to je zvláštní, jenom tak jako disky. A mávátka. Ježiš, tam jste krásný mávátko. Další obchod. Tentokrát jdeme do pater. Vždycky takhle ozdobený. Mikiny. Tady se asi vikyně bude líbit. Hezká taška. OK, tak oni mají i gachapony. Na motivy K-popu. Oh no, oni tady mají i polštář. Já ho potřebuju asi. Ne, mně se nikam nevejde, ale tady je polštář, bože můj. A strašně krásný hrnky BTSek. A takovýhle různý vychytávky. Tak tohle musím mít cukrovat a různý typy. A já si volím králíka. Oh, to je tak cute. To je nejvíc cute. Tady to je samozřejmě samolepka, to se nesmí jíst. Ale... A tady vyloženě jenom store s BTSkem. Nic asi pro mě, ale jinak celkově se mi tady ta ulice hodně zamlouvá. Masakr, izolepy a všechno. No taky cute, co to je. A jsme zase v Shinjuku. A tentokrát teda honíme roboti restauraci, kde máme být za 15 minut. Ale do 5 minut bychom tam měli být, takže by to mělo být v pohodě. Jdem se podívat na představení. Tady pohybují stylově oblíkaný Japonky. Někteří tady mají takovýhle styl, ale to je prostě taky styl v Japonsku. Ej, tamhle King Kong! Jo, vidět nahoře. To bude super, až to bude osvětlený v noci. Až se budeme vracet. Že za chvilku bude se stmívat. Uuu.
a takových restaurací a všeho. Každopádně jsme to našli, jsme tady byli vlastně poblíž i posledně, když jsme byli v Japonsku se Zdeňkem, tamhle robotí restaurace a někde poblíž byla Capcom restaurace a je to tady úplně hustý. Wow. Jdeme. Na hlavní show, asi zdá se. Tam to bylo jenom jako čekačka. Jdeme někam velmi, velmi hluboko. Velmi, velmi hluboko. Tam to byl asi jenom koncert, nebo já nevím, jak to bude. Máme asi koupený vždycky něco jiného. We'll be right back.
Ču. To je dobrý. To je super. To je tak super, to je tak super, to je tak super. A jídlo je super, strašně dobré. Píčky, omeletu, tady jsou nějaké rýžové nudle a nakládaná zelenina. Potom hromada rýže a maso. Fakt dobrý. Jsme tam s rýžema. Thank you! Now you'll regret this! Somebody help!
úplně úžasná ulice tohle. Co se to tady děje? Já nevím, já prostě jsem tady z toho nadšená. O bože. Máme za sebou parádní zážitek z dobu restaurace, což je věc, kterou asi doporučím úplně každému, přestože to není úplně nejlevnější zážitost, ale já myslím, že se to úplně platilo, protože já jsem měla po celou dobu úsměv od ucha k uchu, strašně jsem se to užívala. A bylo to prostě jako bomba úplně pro takový ty japonský nerdíky ze zahraničí. To bylo na to dělaný bláznivý, šílený, fakt dobrý, skvěle tam zpívali, skvěle tančili. A moc jsem si to užila. A teďka už vím, co se tady děje, ale razíme domů. Je tu trošku už zima na noc, takže původně jsme museli, že si jenom odložíme věci a půjdeme ještě do Koreatownu, ale rozhodli jsme se, že se naopak dneska odpočineme, protože nějak jako jsme už z toho takový stáhný. Takže se odpočineme a půjdeme zítra ráno, snad zítra přestaneme. Ale jako robo restaurace, jedna z top věcí, co jsem tady v Tokiu navštívila, kam se hrabe ta show v Tokyo Skytree. Dneska moje teenagerovské srdce zaplesalo, pořídila jsem si spoustu věcí od Park Sojuna. Obrázky, tady celá kopa obrázků, aby jsem se vždycky usmívala, když se na to podívám, když nebudu mít dobrý den, tak se na něj podívám a hned se mi to určitě zlepší. Pak kalendář, naprosto perfektní. Mm-hmm. A navíc stál tyjo strašně malinko, sto těch jejich? Stovku, to je za 25 korun cca? Chápu, že už jako jsme třetí měsíc v roce, ale jako za 25 korun, jako promiňte, ale to jsem musela. A co ještě, jo, tady ten notepad, to je cute, to je tak cute. A ještě takhle placičku a jsem z toho úplně nadšená, koupila jsem tam mnohem víc věcí, ale nechci to všechno dneska úplně ukazovat. Ještě jsem si koupila, ale tohle z tohohle naprosto cute věc a to je make-up, jo, nevím teda sice, jak mi bude sedět, možná bude moc světlej, sice jsem si ho zkoušela, nevypadalo to, že by to bylo extra světlý, ale je tak rozkošný, to je nejrozkošnější make-up, který kdy v životě budu mít. A zítra jdeme do Koreatownu znovu, protože prostě to tam bylo dobrý. Ještě se nám měla krásný naušnice, ty si to koupím. A protože už dneska nejdeme ven, tak jsme si ještě pořídili desert, moči, tady ty jsou nějaký ale lepkavý, koukám, se sakurou a tady to ani nevím, to má být nějakou stěnou náplní. Vidíme vnitřek. Jak pití ještě, zkoušet každý něco jiného, takže tentokrát mám tapiokový nějaký asi čaj, bych řekla, s kuličkama tapioky. Cítím tady docela sakuru, to musím uznat. Ale to okolo je nějaká lepkavá rýže a vnitřek je samozřejmě fazolová pasta sladká, což je fajn, ale dohromady, nevím, asi to úplně nenahradí chuť toho, výbornou chuť klasického daifuku, to úplně miluju. Tady to je taková zajímavá alternativa, ale nic, co bych si musela asi kupovat pravidelně místo toho. A tady to druhý má klasickou už konzistenci daifuku, minimálně teda ten hořejšek, je to plněný něčím. Nejvíc mi to připomíná nějaká chuť vajíčka, možná zmrzlina, no ale ne, že by to chutnalo jako zmrzlina, ale jako chuťově. Asi nejblíž vanilkový zmrzce možná, ale cítím tam furt to vejco, tak nevím, nebo to je možná z toho venku. Ale taky, nenahradí to klasickou kombinaci. Bye bye.